prosím. Parametry konkrétních opatření, třeba otázky státní podpory stavebního spoření, ale zatím neřešili. Je to jeden z návrhů. Teď je státní podpora až 2000 ročně. Celkem za ni stát vyplácí kolem 4 miliard ročně. Ke konci září si ukládalo peníze přes 3 miliony lidí. Podporu má zachování příspěvku u opozice. Bez něj by podle jejich zástupců spoření nebylo motivační. Ta motivace k tomu, aby si lidé spořili zejména na bydlení, protože to nejvíc používají na bydlení, tak prostě teď bude úplně vníveč, to úplně tento produkt skončí. Takže mi to připadá a nic stát na tom významného neušetří.